Přímé vysílání ze dne otevřených dveří s vzácným hostem a devítinásobným mistrem světa v jízdě na vysokém kole Josefem Zimovčákem a taky starostou Veselí nad Moravou inženýrem Milošem Kozumplíkem do Veselí nad Moravou samozřejmě ve dnech 22. až 26. května. Já vím, že vy si na to potrpíte, že se musí říct Veselí nad Moravou, aby to bylo jednoznačné, že nikde jinde než nad Moravou. No, ona ta Morava dělá trošku starosti, myslím, leckomu, ale zase, když je člověk vnitřně přesvědčen, že ten živel je silnější než on, tak hold se k němu tak musí chovat. Organizace mistrovství světa historických kol ve Veselí nad Moravou 2013 přináší určitě spoustu starostí. Takže kolik těch týmů přijede a pozvat nás, kteří teď jsme tady byli svědky toho posezu na vysokém kole a teda kdyby dva chlapy nedrželi, tak si nám tady Gábinka válela na zemi. No, není to jednoduché. Takže, pane starosto, je to na vás. Jak už jste zmínila, tak jako my jsme pořadatelství převzali vloni v květnu v belgickém Gentu. A hned tam to bylo loni. Tam to bylo loni, přesně tak. A my už jsme teda věděli, že to naše pořadatelství patří do tohoto letošního května u nás, takže jsme přemýšleli, jak tu záležitost uspořádat, jak se s tím vyrovnat. Samozřejmě prvotní snahou bylo, abychom vytvořili ve Veselí nad Moravou a okolí podmínky takové, aby se těm lidem na tom moravském Slovácku, kteří přijedou z toho světa, líbilo. Aby poznali místní folklor, místní tradice, krojové záležitosti, taky i nějaké ty pochoutky místního charakteru a taky to, aby se celá záležitost neodehrávala jenom ve městě. Proto je ten závod, vůbec celý ten program mistrovství koncipovaný tak, jak už zmínil Pepa Zimovčák, tak ta akce na těch 100 mil probíhá vlastně v rámci toho Veselska, čili jihomoravského kraje. Mm-hmm. A ta akce, která bude sobotní, čili po té páteční anglické míli, tak to bude jízda na historických kolech, historických úborech, ano. Kde už se nejezdí na čas, ale je to taková paráda jízda, bych řekl. Jasně. A pojede se z Veselí nad Moravou do Uherského Hradiště. Aha. Samozřejmě, že po té trase ve Zlínském kraji se bude zastavovat v Uherském ostrohu, v Ostrovské Nové Vsi, v Kůnovicích a Hradiště náměstí bude cílová stanice tohoto, této jízdy. Mm-hmm. V každých těch městech se připravuje prostřednictvím obcí měst nějaký program, nějaké drobné občerstvení a překvapení pro ty účastníky. Bude se hrát a zpívat, občerstvovat a samozřejmě všechno to, co k tomu patří, to je paráda. No, když přemýšlím nad Veselí, vy tam máte kromě Zimovčáka zde přítomného také mému srdci velmi milého primáše. Že? Ano? Ano, že je takový Martin Hrbáč, který na Veselí bydlí dlouhou dobu. Martin Hrbáč, samozřejmě všichni ví, primář Horňácký, a kdo neví, Dolňácký, tak chyba. Zkusíme najít Mirečku, prosím tě, Martina Hrbáče, zkusíme najít cymbálovou muziku, obracím se na Mirka Poláška, abychom trošku připomněli ten horňácký folklor. I když já nevím, to Veselí už je? Není. Veselí tak na pomezí, že? Do Horňácka, ale Veselí je vyloženě Dolňácké, město leží na břehu řeky Moravy, čili je to v té nejnižší nivelitě. Tak nebudeme vlastně hrdlačit, nedá se nic dělat, ale Martin Hrbáč prostě patří k těm hvězdám, které u vás žijí. Takže určitě i jeho kapela bude přítomna tady tomu mistrovství. Možná by zajímalo naše posluchače, jak se tam můžou dostat a informace o tom, že já jsem říkala, mohli bychom dát nějaké vstupenky, jo. A Pepa se na mě dívá a říká, ale tam může každý přijít zadarmo. Což je dobrá zpráva pro všechny. Čili jak bude organizováno to, řekněme, ten nával, a já jsem přesvědčena, že nával příznivců a diváků bude, jak to máte namyšleno v tohleto? Samozřejmě diváci jsou vždycky vítáni, připraveni na tuto akci jsme dobře. Ti, kteří přijedou auty na ty závody, které budou v místě, mají zajištěna parkoviště. A samozřejmě do Veselí je taky možnost se dopravit vlakem, autobusy i jinak. Takže, a nebo třeba na kole teda. Třeba i na tom kole. A pak ho někde zaparkují, není-li historické. Patří i Ukrajina třeba, prosím tě, do
to historické. No, to je jediné, ještě, co já si pamatuju. Zatím ještě nepatří, ale takový krásný slogan, který se vykřičují mý kamarádi. Když chceš poznat, co je dřina, kup si kolo Ukrajina. Ale musím podotknout, vůbec proti takové značení nemám, protože je výborné na jakémkoliv jezdit. Dneska je to samozřejmě ty karbony a prostě ty kola vážící, kluci se dohadují, jestli tak nebo tak, ale je to furt o šlapání. Takže jestli na Ukrajině, na čemkoliv, toto musí prosím, se šlapat. Ano, a historické kola zase by ideálně z přebrony, že jdou krásně, ale Ukrajina teda zatím v tomto momentě ještě nepatří. Přijde čas. Pojďme si říct ještě jednu moc důležitou věc pro všechny, kteří se kamarádi s internetem, protože určitě nestačíme říct všechny informace, které by tomuto mimořádnému setkání historických kol, a mluvíme tady o mistrovství světa historických kol i v Kareli 2013 ve Veselí nad Moravou od 22. do 26. května, tak si řekněme, pane starosto, také ta 3V, kde najdou všichni naši posluchači a zájemci o to přijet se podívat podrobnější program. Ano, za účelem jako tady tohoto provozování mistrovství světa jsme zřídili webové stránky a všichni posluchači si je mohou otevřít na adrese www, budu teďka mluvit foneticky, ano, ifcarali. Ano. 2013.cz. Ano, čili ifcarali, psáno tak, jak slyšíte, ifcarali 2013.cz, to ifcarali 2013 dohromady. A tam najdete úplně všechno, co potřebujete vědět, a samozřejmě taky všechny akce, které se v rámci toho mistrovství u nás v České republice, které jsme získali vlastně po Belgii. A kde bylo ještě předtím, Pepi? Ve Francii, v Anglii, v Kanadě, v Austrálii, v Americe. Na všech jsi byl? Na všech jsem nebyl. Já jsem měl období, kdy jsem jezdil tady, věnoval jsem se projektům Tour de France a jiné, takže já jsem byl 10 let mimo dění těchto závodů. Historických kol, a teď se k tomu vracíš. Teď se zpátky k tomu vracím a tady bych chtěl podotknout, pan starosta možná se nepochlubil, že ano, už je přihlášeno zhruba k 200 účastníkům, pozor, ale ze 17 zemí celého světa. Ze 17 zemí. Indonésie, Amerika, Kanada, Austrálie a dokonce samozřejmě i z Evropy, Švédsko, Finsko, Rakousko, Slovensko, Maďarsko, Rusko. Takže toto vlastně tento svět, který přijede cestou po celém světě, když víme, že to bylo v Londýně, v New Yorku a ve Veselí nad Moravou, bylo to Brno, Praha. A ve Veselí nad Moravou. V New Yorku, v Londýně a ano, ve Veselí nad Moravou. Takže je to výborné, ale tak to prostě... Je to tak a je to dobře. A ve Veselí nad Moravou bude určitě hrát taky cymbalová muzika Martina Hrbáče a ta zahraje teď nám. A tady ve studiu se zase vyměnili naši hosté a koukají zejména děti, které přivedly rodiče či babičky na neuvěřitelné vysoké kolo Josefa Zimovčáka, které je tady ve studiu, na kterém se leckdo už pokoušel usadit, a musím říct, že to našim dámám, posluchačkám docela šlo. Martin Hrbáč a jeho cymbalová muzika. Budeme se pomaličku loučit. My jsme samozřejmě moc rádi, že tolik návštěvníků skutečně přišlo dnes k nám do brněnského rozhlasu. Mezi nimi jako hlavní hosté Josef Zimovčák a samozřejmě devítinásobný mistr světa v jízdě na vysokém kole a pan starosta Miloš Kozumplík z Veselí nad Moravou. Ještě toho tolik strašně chtěli říct, jo, ale už nic, protože teď je 10:55, tak Pepa jenom řekne o dalším projektu na kole dětem, ale prosím tě jednu větu nebo vlítnem do zpráv a bude průšvih. Čtvrtý ročník cyklotur na kole dětem. Startujeme 6. v Aši a 15. června přijíždíme na Velehrad. Poslední etapa z Brna na Velehrad, je to sobota. Tímto vás srdečně zvu a těšíme, že se potkáme v pelotonu. Na kole dětem pokračuje 4. ročníkem. Tak, sláva, my o tom budeme mluvit samozřejmě ještě. Teď děkuju oběma a děkuju samozřejmě taky vám, kteří jste tady. Kdybyste chtěli, Pepa se nám tady projede ještě a zase pojedou s panem starostou do Veselí. Moc vám děkuju za návštěvu, mějte se hezky. Naschledanou. Děkuji za pozornost.